Jak udělat z GU desítky světlo, které můžete použít 90 minut před spaním? Je to úplně jednoduché. Vezmete žárovku, červenou folii, která stojí 35 korun, 15 na 15, ustříhnete nůžkami z ní čtvereček 5x5, nemá cenu stříhat kolečko, protože se stejně netrefíte. Takže je lepší čtvereček. Já to teď oříznu ostrým nožem, tak jenom halabala, vy si to oříznete krásně do kolečka. Dál už to neřežu, prostě červené světlo. A teď spektrálně. Takhle to vypadá, když tam spektrum, když tam ta folie není. Když tam dáme folii, tak to vytvoří světlo, které nevyzařuje krátké modré ani střední zelené vlnové délky. Jen takové světlo se dá použít 90 minut před spaním nebo v noci, abyste si zachovali přirozenou hladinu melatoninu a nenarušili architekturu REM a non-REM našeho spánku, tak abyste byli ráno bdělí, odpočatí a váš mozek mohl využít maximální kognitivní výkon, který jde dlouhodobě. Takže to je nejjednodušší řešení, jak vytvořit světlo z běžného. Samozřejmě, že můžete použít i úplně běžnou, kterou máte, ale nebudete tam mít tolik té červené, protože ta naše červená je až do 635 nanometrů. Běžná CRI 80 má třeba do 600 nanometrů jenom, nebo 610, ale my máme hodně, to znamená, když odfiltrujete tu část, tak vám tam hodně zbyde. Takže je lepší použít naší baseline, ale co ještě umí naše baseline? Naše baseline, teď vám ukážu, jak se netrefíte, jo, s tím kolečkem, že by to prosvítalo vedle. Ona, jí můžete vzít a jenom takhle přepínáním jí stlumíte. Takže ona má 40%, 60%, 15%, nějak se takhle přepíná. Já si nepamatuju ty procenta přesně, ale jenom běžným vypínačem, jenom přepínáním snižujete její intenzitu. Takže červená je 90 minut před spaním, teď už to nebudu stříhat, a oranžová je na dobu mezi západem slunce a 90 minut před spaním. To znamená použití mezi po večeři až dobu přípravu na spánku, a nebo to můžete použít v zahradě, venku, nebo na chodbě, nebo někde na schodišti, všude, kde potřebujete oranžové světlo. A oranžové světlo bohužel neodfiltruje tu zelenou. Takže oranžové světlo tam zachovává zelenou a proto se nemůže použít před spaním 90 minut. To se může používat, toto světlo, jenom mezi západem slunce a dobou 90 minut před spaním. Folie stojí 35 korun, když budete dobře měřit, tak z toho uděláte 9 těch čtverečků 5x5 a můžete to použít, žárovka stojí 294 korun, takže s tou folií, kdybyste si koupili jednu, tak to máte do 330. Takže naše baseline a folie červená nebo oranžová.